Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Medieval Dynasty. Máme tady poslední podzimní den, opět jak to můžeme poznat, máčknu Mko, třetí den, podzim, první rok a případně nahoře vlastně na tom indikátoru nad kompasem. Co se změnilo, nebo co jsem tady dokončil takzvaně za kamerou, já jsem tady postavil sklad zdrojů, který jsem dokončil, který slouží k tomu, že lidé do tohoto skladu ukládají a odebírají z něho nářadí, výrobky, dřevo a další věci. Já jsem ho umístil schválně do tohoto místa, protože tady k tamhle vidíte dřevník a tady kolem já potom chci vybudovat takovou nějakou průmyslovou část vesnice, jestli to můžeme samozřejmě nazývat průmyslovou částí, to je otázka. No a další věc, která se změnila, tak je tady plot kolem svého domečku a dodělal jsem také políčko. Takže vidíte, že já jsem tady upravil to pole, zboural jsem pole, které jsem tady měl. Měl jsem tu 2x3x2, to znamená, měl jsem tu 2x vlastně obdélník o 6 políčkách. Tak jsem to změnil na jedno velké pole 4x4. No a další, co tady nyní buduji, tak je vlastně oplocení mého pozemku, abych tady měl daný svůj pozemek, svoji parcelu. No a tady vedle můžu postavit další dům. Obytné domy já budu stavit také do toho kopce, tady nahoru do toho svahu, plus potom i tady v těchhle z těch místech, jakoby na vstupu do té vesnice, tady k dole chci potom udělat zemědělskou část, zemědělskou oblast. Tady na ten plot je to zatím jediný plot nebo nejlepší plot, který mám odemčený. Vidíte, že plot zvětví, tady potom, nebo respektive plot sproutí, ale je to vlastně, jsou to větve. Tady je jednoduchý dům, tam můžu pak udělat nějaké lavičky. Dřevěný plot, ten je až při 500 bodů stavební technologie. Potom je tady plot sklad. No a ve výsledku já pak asi budu chtít kolem těch domů spíš dávat tady ten kamenný plot. Ale vidíte, tam potřebuji 5000 bodů technologie na stavbu, což je ještě daleko a ještě nějakou dobu to bude trvat. Takže tady na ten plot vidíte, potřebuju 12 větví na jeden ten kousek, což je tedy opravdu velké množství větví. To tady vyzbírám celý plot, takže, nebo celý les. Vidíte, že je to vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30, 2, 4, 6, 37 krát 12. Jo, spočítejte si sami, to je v rychlosti nějakých 400 něco, 440 přibližně plotů nebo větví, což už je poměrně hodně. Další věc, kterou chci dneska zmínit, aby ta epizoda byla i trošku zase třeba o představení nějakých věcí, které tady ve hře jsou, tak se přepneme do zprávy. Vidíte, že tady mám jídlo, voda, dřevo. Vodu já jsem zařídil tak, že jsem v obci Denika koupil vědro s vodou, koupil jsem tam od prodejce vědra s vodou, no a vidíte, že mi to hodilo prostě nějakých 750 jednotek vody, což je až. Jo, takže když se podíváte, já tady mám vlastně vědro s vodou, koupil jsem 3 a jedno to vědro je vlastně ještě jakoby krát 10, to znamená jedno vědro je 250 litrů vody, no a já koupil 3, takže 3 krát 250 je vlastně ve výsledku 750. Je to stejné, jako když máte vlastně to palivové dřevo, které je jakoby krát 4 a máte za jedno palivové dřevo 4 jednotky nebo 5 jednotek dřeva, takže potom vlastně, když vyrobíte palivové dřevo, tak máte 20 jednotek. To bylo i v tom jednom tutoriálu, který jsme si ukazovali. Takže tady já mám maso, vědro a zelí, což je tedy pro mé vesničany. Zatím je to jenom má manželka, žádného jiného vesničana nemáme. Ale co jsem chtěl ukázat, je tady tohle tlačítko. Když si dáte tedy Ičko, zpráva, tak tady k tohle poslední, kde máte kontrola poptávky lidí. Dejme tomu, že bych to možná nazval třeba nabídka nebo něco takového, ale to je úplně jedno. Takže vidíte, všechno je seřazené podle použití. Pokud si pamatujete, tak v jedné z těch epizod jsme si říkali, v jakém pořadí lidé odebírají
vlastně dřevo, když ho chtějí pálit. V tom jednom tutoriálu, který nahoře se vám teď objevil v liště, takže se na něj klidně můžete podívat, tak tam jsme si říkali, v jakém pořadí vlastně odebírají to dřevo. Že jdou palivové dřevo, větve, klády, prkna. Tady to máte seřazené úplně stejně. No a s tím, že si můžeme v teď už nových verzích tady odškrtnout, co nechceme. Takže já tady můžu říct, prkna určitě nepálit. Nebo větve, ty já teď potřebuju na plot, takže větve mi nepalte, palte všechno ostatní. Myslím si, že u dřeva jako takového to je i v celku jakoby zbytečné tohle se zaškrtávat. Každopádně, co tu vidíte? Vidíte, že máme uloženo 40 jednotek palivového dřeva a jedno palivové dřevo je 5 jednotek dřeva. Tady je trošku problém, myslím si, i v tom jakoby překladu, nebo ne v překladu, překlad je správně, ale v takovém tom pochopení, že máme vlastně palivové dřevo, ale tady napravo to dřevo, které tady je, tak de facto není palivové dřevo. To je dřevo jako takové. Takže já mám sice 40 jednotek palivového dřeva, ale každá jednotka palivového dřeva je 5 jednotek toho dřeva, které lidé potřebují. Jo, takže ve výsledku vidíte, že já mám vlastně hodnota 40 krát 5 a to je ve výsledku tady 200. To samé tady ohledně prkna, kdy můžeme vidět, že prkno, říkali jsme si, že je také jedno prkno za 5 jednotek toho dřeva, 5 krát 20, 100. Takže vidíte, že aktuálně máme tedy 100 jednotek dřeva. Sedí. Jo, vidíte, to krásně odpovídá, že krásně si tady můžeme potom s tím pohrát, můžeme si to krásně upravit a můžeme si krásně říct, co a jak to dřevo vlastně k tomu patří. Určitě důležité je také zařízení na vodu. Tady vidíte, a je to seřazené právě podle toho, jak to odebírají, tak v čem všem je vlastně voda. Jo, takže já mám aktuálně vědro s vodou, mám 3, jedno to vědro je tedy 250 litrů vody, budu říkat litrů, takže máme 750 litrů vody. Denní poptávka 30. Vidělte si sami, že to máme na nějakých kolik 25 dní, jestli dobře počítám, plus minus, tak nějak. Takže to máme de facto na 2 roky vystaráno. No a plus tady můžete hodit další vědro s mlékem, vědro z kyslého mléka, nějaký pivo, polívku, jo, anebo i třeba ty bobule. Takže můžeme se podívat, já se podívám do inventáře, jestli mám u sebe bobule, mám. Takže můžeme hodit bobule a uvidíme třeba, tak jo, sem uložiště potravy. Takže hodíme bobule a uvidíme třeba, kolik ty bobule nám dají. Tak, no a teď, když půjdeme zpátky do té zprávy, tak vidíte, že bobule nám nedají vůbec nic, i přesto, že jsou tady. Tak, 6 hodnota, jo, pardon, já jsem se díval na dřevo, musím na vodu, beru zpět, dají. Jo, vidíte, že bobule nám dají 6 jednotek, takže pokud si přes léto nazbíráte 1000 bobulí, což teoreticky můžete, tak si můžete potom i pomocí bobulí tady hodit a dát si semka, že chcete bobule. Na druhou stranu potom můžete říct, super, ale bobule já si tady uskladním, ale ty mi neber, ty já mám na hnojivo. Taky mě také zakážete. V tu chvíli to padlo zase zpátky na 750. Jo, anebo prostě si řeknete, jo, alkohol, nechlastejte vesničany, takže tady zaškrtáte. Ale to už samozřejmě je už u, když to řeknu, rozvinutějších vesnic, kde opravdu už se vám to pak pohybuje ve stovkách, spotřeba i denně. Řešíte tam už opravdu jako velký počty i finančně a tak dále. U mě je to zatím úplně jedno. To samé jídlo. Jo, vidíte jídlo seřazené zase od toho, čím lidé začínají a jdou ze zhora dolů. Takže třešňový koláč je pro ně prostě jako i top. Jo, i vůbec koláče, dorty. A já tady někde mám. Tak, co tu máme? Tak, zaprvé tady máme 3 jednotky za bobule, jo, vidíte, že tam je to vlastně, že vám to dá jak vodu, tak jídlo, některé ty plodiny, třeba třešně jsou dobrý, a já mám maso, jo, a já mám tady pečené maso vlastně za 12 jednotek, takže to je 12 a 3 je 15 a ještě tam musí být zelí, a zelí je za 7, jo, takže 12 a 7 je 19 a 3 je těch 22, takže takhle tady krásně můžete vidět, z čeho se vám to skládá, co případně zakázat, co neodebírat, protože oni do tohoto skladu, možná se ptáte, proč to teda jako budu do toho skladu dávat, když jim to chci zakazovat. Problém nebo ne problém, ale princip je takový, že do tohoto skladu, když pak budete mít třeba nějaký kuchyně, pekárny, nebo kuchyně, řekněme, prostě výrobní budovy, kde vaši vesničané budou vyrábět jídlo, tak by se to jídlo mělo ukládat právě do tohoto skladu. A vy
tímhle s tím nastavením můžete říct, super, ale tohle to mi neber, tohle to mi nech, to já chci prodávat, to já nechci mít pro vesničany. Takže já nyní, i když mám dost palivového dřeva, ale můžu třeba přesně říct tady k, ne, to jsem nechtěl, jenom íčko, můžu říct, super, sbírej větve, protože manželku za chvilku pošlu do lesa, ale větve nepalte. Jo, větve nepalte, ty já potřebuju na plot. Takže také zaškrtnu větve. No a když by mi náhodou došlo palivové dřevo, tak se nestane, že by začaly pálit ty větve. Což ve výsledku jako je dobrý, když vám pak začnou pálit větve, protože je to furt lepší, než když pálí klády nebo prkna. Ale ten princip si myslím, že je aspoň trošku jasný. Doufám. Já tedy pošlu manželku do lesa, jenom tady jsem získal bod dovednosti za farmaření. Já dám tady ten bod asi na kvalifikovaného farmáře. 25% šance na sklizení dalších plodin na polí. Určitě, takže zvýšíme. Fko. Paráda. Protože jsem tady vlastně měnil to pole. Vidíte, že pole je pohnojené, takže musíme ho okopat. A potom už můžeme něco zasít, protože třeba žito se může sít na podzim, takže bych pak teoreticky mohl dojít koupit ještě nějaká semínka. Čas běží poměrně rychle, ono se to nezdá, ale ten den je poměrně krátký v téhle hře. Takže možná, že kdybych teď začínal znova, tak bych si dal už třeba 4denní cyklus nebo 5denní cyklus. Ten 3denní cyklus sice to autoři doporučují, ale je takové jako, jasně, hodně toho stihnete v tom smyslu, že stihnete vychovat své dítě a tak dále, protože přece jenom, že jo, musíte prostě nějakou dobu růst, ale jako v rámci toho jednoho roku toho zase tolik neuděláte. Já také budu muset začít plnit příběhový quest, abych začal zvyšovat limit budov, protože aktuálně mám limit 7 a mám 5 budov už vlastně vlastním. Když se podíváme na naší manželku Radegunda, vidíte farmaření za 3, takže budoucí farmářka. No ale já ji aktuálně potřebuji poslat na těžbu dřeva, právě na těžbu větví, aby mi nosila větve. Takže si tady dáme těžbu, dřevník, otevřít podrobnosti, tak spravovat přiřazení, takže tady dáme vlastně, jo, takže tady dám vlastně dole, spravovat přiřazení, vidíte, že mi tady svítí, že potřebuje na tuhle tu budovu, na tuhle tu funkci, že potřebuje tady k vlastně tuhle tu hodnotu, tuhle tu zkušenost má 1, dáme F, tak dáme znova F, takže vidíte, tady de facto Fkem to všechno ovládáte. Takže jsme přiřadili Radegundu, máme tedy Radegundu jako dřevorubce, no a teď ji nastavíme, co bude dělat. Těžba 1 je opravdu málo, vidíte, že sekeru tady na kládu, nebo jedna kláda mi vezme 2 body ze sekery, takže můžeme se tady podívat, zatím sekera žádná, ale to si za chvilku všechno ukážeme. No a já chci hlavně větve, takže já si to tady můžu dát na 100% na větve. Tak, nebo ne na 100%, já udělám tady, aby žádný nástroj, jasně, ale to vyřešíme. Takže já hodím jenom teda nějakou sekeru, aby jsme to lépe mohli nastavovat. Takže vyrobím jednu sekeru. Potřebuju co? Potřebuju 2 kameny, takže dáme Alt, koukneme, kde jsou kameny. Tady jsou třeba 2 kameny, takže jeden, druhej. Vyrobíme sekeru. Do budoucna potom samozřejmě, když už budete mít celý ten řetězec, tak budete mít vesničana, který bude dělat v kovárně, v dílně a bude vám třeba to náhradí vyrábět. Jo a vidíte, Radegunda už se žene do práce. Takže já vyrobil sekeru, mám dvě možnosti, buď tu sekeru odnést přímo do dřevníku, anebo tu sekeru umístit sem do skladu zdrojů. Do budoucna vám budou ty vaši pracovníci umisťovat vlastně to náhradí do toho skladu zdrojů, takže já to tady takhle vezmu a pinknu ho tam, takže kamenná sekera, no a teď se díváme do té zprávy, otevřeme si tady k dřevník, tak vidíme, že tam žádná sekera zatím není, doufám, že se tam načte, až tam dojde, že nebudu muset tu sekeru nosit do té truhly, neměl bych, mělo by to fungovat, takže uvidíme, jo, už se načetla, že to, otevřel jsem to moc brzo, ona se ještě nestihla načíst. Takže vidíte životnost 100 ze 100. Aktuálně v tomhle tom smyslu, když bude pracovat, tak pracuje na 56%, což je pro mě blbě, 100%, že jo, ať jde. Ne, samozřejmě jako proč 56%, že jo, nechte ty pracovníky pracovat 100%, protože to vám víc vydělávají. Zase zvýšit, snížit, buď tady k plus minus, anebo máte zase tady klávesové zkratky FX. No a co já budu chtít? Takže já budu chtít
dělat. Podíváme se, jakou máme teda spotřebu palivového dřeva. Vidíte 18 denně. My když to vydělíme vlastně 20, tak aktuálně potřebuji, aby mi vyrobila jednu jednotku palivového dřeva denně. Tak ne, potřebuji tady k tohle. Tak jednu jednotku palivového dřeva denně, takže si tady dáme na jedna. Tak jasně, nejsou klády, tak já tam ještě hodím jednu kládu, jenom abych měl nějaké to, jakoby, k tomu nastavení, takže já tady vemu kládu, hodím jí kládu tady do truhly, tak kláda, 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 takhle, jo, stačí, hodím všech pět, jedno. Tak, no a nyní můžeme už nastavovat, už nám to tam dovolí a ukáže. Takže kláda, 1,1, jedna. Takže necháme takhle, z 10% a na to on spotřebuje jednu kládu. Takže když bude vyrábět, když bude v tomhle v tom smyslu, když se tady podíváte, tak kláda, vlastně tohle jsou skladové potřeby, nebo co mám uskladněný, já potřebuju spíš tohle. Takže kláda, výroba 2 a spotřeba 1, protože já spotřebuju tu jednu kládu tady na tu výrobu palivového dřeva. Takže celkem budu denně v plusu 1 jednotka klády. Palivové dřevo vlastně 4 krát 5, takže to je 20 jednotek dřeva, to mi aktuálně vyhovuje. No a tady k 13 větví, takže já tam můžu právě třeba i kvůli stavbě toho plotu a nebo i kvůli dalším věcem, tak já tady k zvýším takhle na 15, no a zbytek dám takhle tady na klády, uvidím, na kolik se dostanu, jestli dám 7 krát. 8 už asi nedám. 8krát, super. 8krát, no a teď zase 8krát denně, sekera dvě životnosti, to znamená 2krát 8 je 16. Palivové dřevo bere jednu životnost sekery, to znamená, že to je 16, 17. Větve ty sekeru nepotřebují. Takže já mám životnost 100, za den by měla klesnout o 17 bodů, protože 17 bodů já spotřebuji na ty klády a na to palivové dřevo. Takže samozřejmě v tu chvíli mi tahle ta sekera pro tuhle tu jednu vesničanku vystačí cirka na 6 dní, řekněme. Jo, takže já musím každých 6 dní doplnit sekeru, aby mohla vyrábět. Hodně je to ovlivněno tím, že má těžbu 1. Kdyby tady měla těžbu třeba 3, tak jsou ty hodnoty daleko vyšší. Jo, co ovlivňuje vlastně ta dovednost? Ta dovednost ovlivňuje ten vlastně tu efektivitu práce. Ovlivňuje to, kolik toho vyrobíte. Takže v tu chvíli mi tady může vyrábět prostě jenom tohle z toho omezené množství při 100%. Kdybych tu měl někoho s těžbou 3, budou to daleko lepší a jiná čísla. Takže já ji nechám pracovat, nechám ji makat. Vrhnu se tady na své malé políčko, takže tam budeme potřebovat motičku, jo, kdybych já si pamatoval, kde ji mám, pod sedmičkou. Takže anglická klávesnice. Tak, vidíte, že mi tady zmizel ten plot, je to jenom z toho důvodu, že jsem vlastně vypnul režim stavby. Tak, okopeme pole, získáme tedy zase nějaké zkušenostní body za farmaření. No tak, kopej, kopej. Až pole okopu, tak si ještě ukážeme, kde můžete třeba získat informaci o tom, jak to pole je velké a kolik polí vlastníte a tak dále. Takže já, jak říkám, já jsem zboural ty předchozí políčka a udělal jsem tady jedno velké. Tak. Jinak, jak bouráte a cokoliv můžete vlastně ve hře zbourat, tak se mi rozbila motika, dáte si stavební kladivo, dáte pravé tlačítko myši, vyberete zbourat, no a to, co je červené, to vlastně můžete bourat. Jo, takže já tady můžu prostě zbourat kus cesty, jo, můžu tady zbourat kus plotu, tady je taky cesta, takže to můžu bourat, jo, tamhle můžu zbourat prostě stodolu, sklad a tak dále. Což já určitě nechci, takže já si dám zase stavba. Vidíte, že jsem tady také dotáhl cestu, lidé vlastně po cestě nechodí, ignorují de facto, ale když si tam pak uděláte nějaké ploty, uděláte tam nějaké zdi, tak je tím skoro násilím donutíte chodit po těch cestách. Tady také natáhnu cestu vlastně zase dozadu do toho lesa, ona už je tady trošku naznačená, i když tohle to není cesta, to je jenom textura, jo, nebere to jako cestu, tady tenhle ten kousek štěrku, tak bych ji tady natáhl. Každopádně já si teď musím vyrobit tady k potřebu jednu kládu. Můžeme se podívat, jestli už máme třeba nějakou kládu vyrobenou. To, co vyrobí, tak se nám bude ukládat semka do sdíleného skladu. Vidíte, že už jsou tu vlastně dvě větve, takže už začíná vyrábět. No ale já potřebuji jednu kládu, abych mohl vyrobit motiku.
Takže tu já si vezmu tady z toho skladu, který tady mám, nebo z té hromady, protože z té hromady ona to dřevo odebírat nebude. Jo, na to pozor, nebo pozor. Tam vlastně to je takový trošku, nebo taková trošku zvláštní, nebo ne zvláštní, ale je to úplně normální. Jo, že vlastně i když jim tady dáte hromadu dřeva, tak ona z toho nebude odebírat ty klády. Jo, takže když pak budete chtít, aby tyhle ty klády používala, tak je musíte hodit třeba do téhle své truhly, anebo případně do toho sdíleného skladu. Sdílený sklad určitě velmi doporučuji využívat i více těch skladů, protože sdílený sklad znamená to, že já když to hodím tady do toho skladu, třeba teď tam hodím kládu, jo, například, i když vidíte, že už se mi tam jedna kláda objevila i vodní, a postavím si druhý sklad třeba tady u Gostově, protože stavět můžete kdekoliv. Jo, tohle, tahle ta hra vlastně nemá, nezná vlastnění pozemku. Takže vy můžete prostě mít jednu budovu tady, jednu tady, jednu tady, je to úplně jedno. Takže když pak vám to dovolí limit budov a budete mít prostě dost volných budov, tak si můžete klidně u každé vesnice udělat sdílený sklad. Ve své podstatě to vůbec ničemu nevadí. No a potom, když přijdu do té vesnice, tak můžu rychle prostě prodávat. Tak když bych měl sklad jenom tady, naložím na sebe třeba 10 kilo, běžím do vesnice, prodám, musím zpátky. Když si tady udělám sklad u Gostově, třeba tady si postavím sklad, tak pak můžu prodávat věci tak, že běhám jenom mezi tím skladem a tou vesnicí. Pak si řeknu, super, chci prodávat něco třeba tady jezerika, tak zase postavím sklad a můžu prodávat jenom v rámci toho skladu. Takže tohle je určitě dobré, stejně tak, jako je dobré stavět si ty sklady, třeba když máte potom nějaké jeskyně, nebo když máte někde třeba javorový les, máte tam dostatek vlastně kmenů, tak postavit si v těchhle z těch místech ty sklady. Na druhou stranu je jasný, že tím si zabíráte tady limit budov, který není úplně nekonečný, a ochuzujete tím vlastně tu svoji vesnici v uvozovkách. Takže to je zase prostě na herním stylu každého z vás. Ale určitě doporučuji si ten sklad postavit třeba aspoň u té hlavní vesnice, což je ta Gostovia. Tak, jsem špinavý, takže já se dojdu trošku upláchnout, hlavně se taky napiju. Tak, jdu dokončit to políčko, protože tam mám teď velký rest. Hlavně musím teda vyrobit motiku, takže vyrobíme motiku. Vyrobit více ne, vyrobíme jenom jednu motiku. Tak, nemůžeme se v tu chvíli pohybovat, nevadí. Jinak, jak už jsem říkal, já než vlastně budu mít vesničany, tak chci mít zajištěnou tuhle infrastrukturu, chci mít zajištěné ty sklady, chci mít zajištěné pracovní místa, postavím tady ještě jeden dům vedle, takže z toho důvodu úplně jakoby nechvátám s těmi vesničany. Tahle ta hra, a mně se to líbí na těchhle těch hrách, jako je třeba Medieval Dynasty, Savage Republic, určitě nabízí více možností, jak ji jakoby pojmout. Jo, možnost fofr, to znamená, že třeba během jedné sezony už máte prostě všechno, což asi ani nejde, ale prostě pojmout to opravdu tak, že jako pojedete prostě na výkon, na peníze, na zkušenosti, anebo pojmout to prostě trošku, já nechci říct zlážo plážo, protože to by znělo tak jako dost divně, ale pojmout to ve stylu prostě užít si to, nikam nechvátat prostě s rozvahou, takže zase záleží na každém z vás, jestli prostě na začátku, a teď už to změnili, ale když vydali hru, tak jste mohli získat kolem 10 000 mincí, když jste oběhali mapu a našli truhly, no a potom de facto v mých očích bylo skoro pohře, jo. Tak a co já chci udělat, já chci tady žitné zrno, protože žito, a co jsem udělal, jsem máčknul, ne, takhle, tak jo, žitné zrno, protože žito je jedna z komodit, kterou můžete sít na podzim. Jak to zjistíme? Dáme jednoduchý vak. Tak a vidíte, že na podzim můžete sít pšenici. Ale pozor, pšenice je podzim léto. Jo, což je sice fajn, ale už mi to zabírá vlastně potom zase ten přesun nebo ten přestup jaro-léto. Takže já pšenici potom nechám spíš možná jaro podzim. Ono je to úplně jedno, jo, protože pšenice jako taková jde vždycky o několik těch období, de facto o 3/4 roku. A žito jde podzim jaro. To je pro mě lepší, protože na jaře můžu osít třeba to pole, dá tam třeba zelí. Tak, takže žito, 1, 2, jo, mám 7 semínek. Takže použiju těchhle z těch 7. No a potom můžu doběhnout do vesnice, koupit zbytek, to znamená potřebu 9 semínek.
anebo tam prostě dát něco jiného, anebo to nechat ležet ladem, což je podle mě škoda, takže já pak doběhnu do vesnice. Ještě jsem říkal, že si v dnešní epizodě ukážeme, kde zjistím informace o tom, kolik mám polí a co na těch polích mám a tak dále. Takže zase zpráva, tady dáme pole, vidíte, že aktuálně já mám tedy pole 1, je to jenom jedno pole, na tom poli je 7 jednotek žita, můžeme si to rozkliknout, tak vidíte, že tady máme vlastně pole 4x4, to je to naše políčko. Vidíme, co je pohnojené, co je zorané, co roste, co je připravené ke sklizni a vidíme, že tohle je vlastně symbol žita. Ty ikonky, to už se po chvilce pak naučíte, myslím si, že největší rozdíl bude, nebo největší problém, někteří budou mít pšenice, žito, protože jako poznat zelí, mrkev, jo, řepu, to si myslím, že žádná věda nebude. Jo, takže není rozryté, nezorané, pohnojené, zorané. Tady v tuhle chvíli vy to vlastně máte jenom jako přehled, ale potom, když už budete mít více těch polí, budete tam mít zaměstnance, tak jim tady můžete právě nastavovat i co mají kam sít, co mají kde pěstovat. Takže aktuálně vidíme, že máme takovýhle stav políčka. Já doběhnu koupit osivo a ještě si ukážeme, že opravdu nám to dělá tu šachovnici tak, jak má, teda mělo by. Takže když třeba já hodím pak to semínko sem na kraj, že se nám opravdu objeví ten rohový čtvereček. Takže já běžím do vesnice na nákup. Já si myslím, že krátký střih tomu neuškodí. Tady už jsem natah, vidíte cestu až tamhle na tu spojovačku do vesnice. No ale jakmile koupím osivo, tak budeme pokračovat a dokončíme to setí. Já jsem dorazil do vesnice Denika. Tady, když se podíváte, použiju alt, tak vidíte, Dagobert má vlastně, prodává osivo, vidíme to i nahoře v tom kompasu. Ten váček, to znamená, že je to obchodník, a vedle tady ten klas znamená, že by měl prodávat zemědělské potřeby. Podíváme se, jak to tady je, tady jsou jeden, který ho můžeme najmout, to zrovna úplně nechci. Tak, já zkusím najít, tohle to by mohl být on, jo, Dagobert. Takže ukaž mi své zboží a já potřebuji 9 jednotek, jestli bude mít žitné semínko, žitné zrno. Má. A 9 jednotek. Takže dáme 9 jednotek. Takže F a Dčko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fko. Super. 738 mincí, 9 jednotek. Já přemýšlím, jestli si taky neudělám u svého domečku nějaký stromeček, jestli bychom tam, a tady je poměrně drahý to osivo, ale mohli bychom třeba dát třešeň. V sadech lze pěstovat stromy, ovocné stromy po celý rok. Že bychom zasadili třešeň. Postavil jsem dům, zasadím strom a ještě toho syna to bude chtít, ale na tom se bude taky pracovat. Tak jo, proč ne? Koupíme ještě jednu třešeň a ukážeme si tedy dneska ještě i zakládání sadu. Když už se trošku dneska věnuju tomu zemědělství, tak s tím zase trošku pohneme. Já se nyní vrátím zpátky, ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, kterou bych určitě chtěl říct ohledně té zprávy. Když tady použiju tuhle tu záložku, tak já osobně bych vám doporučil si tady ze začátku vyškrtat všechno to dřevo. Proč? Protože ono to dost mate. Vemte si, že já když to budu všechno povolený, jo, tak vidíte kolik, tak tam mám 326 jednotek dřeva, ale do toho se počítají větve, klády, prkna a to já nechci, aby pálili. Tím, že já si to tady zakážu, tak vždycky v tom přehledu potom uvidím, kolik tam mám toho palivového dřeva, toho dřeva, které je pro ty lidi to nejefektivnější z mého pohledu, protože z jedné klády mám v tu chvíli nejvíce jednotek palivového dřeva. Jo, a v tu chvíli já krásně vidím a podívám se, aha, 190, super, 10 dní, mám na 10 dní vystaráno. No a není to tak, že by mi už pak došlo prostě palivové dřevo, já bych se podíval, jo, třeba takhle, že jo, teď si říkám, dobrý, 30 nebo 130, ale ve svý podstatě jasně, ale pálím klády a prkna, protože tady mám nulu, já jsem to teď zakázal, aby se to tam jakoby propsalo. Takže já doporučuji takhle zakázat, nechat povolené jenom palivové dřevo a hlídat si palivové dřevo. Vidíte 9 jednotek jídla, budu muset začít pracovat také na jídle, no a začít také verbovat, nebo další pandulák, kterého naverbuju, tak by byl nejspíš lovec. On uloví maso, ale následně to pak bude chtít ještě kuchyň, nějakého kuchaře, aby z masa udělal pečené maso, takže já zatím lidem budu vařit sám, přijde mi to aktuálně nejefektivnější,
a není to ani taková jakoby zdržovačka, jako je třeba nějaký, já nevím, kácení stromu nebo něco podobného. Jo, takže z toho důvodu zatím budu lidem vařit sám. A zdroj masa, ten se vždycky někde nějaký najde. Já, víte, že já jsem de facto ještě nezačal lovit v této sérii. Občas jsem někde ulovil nějakého zajíce oštěpem, ale ještě jsem pořádně nezačal lovit. Což je třeba rozdíl oproti té první sérii, kterou jsem hrál. Tam jsem zase ze začátku lovil de facto jak smyslu zbavený. No ale ženil jsem se asi až čtvrtý rok, že jo. Takže já se v téhle z té sérii zase naopak hodně rychle oženil a lovit budu až v příští sezonu. Tak, ještě k tomu stromu, takže stavba, farmaření, sad. No a já si tam hlavně přepnu kladivo, aby se mi objevil ten plot. No a sad uděláte tak, že tam vlastně uděláte takhle tenhle ten čtvereček. Takže já když tady udělám sad, tak, máme sad. Super, takže dáme motiku. Tak, máme sad. No a teď potřebujeme semínko, takže dáme vak. Dáme sad. A máme třešeň. No a můžeme semka dát. Tak, a máme tady třešeň. A poroste nám tady třešeň. No, takže vidíte, že aktuálně tady budu mít strom, budu tady mít třešeň. Tohle je víceméně všechno, co k tomu je třeba udělat. Zase, když se podíváme tady do toho, do zprávy, tak vidíte, že mám sad. Jo, takže jeden sad a jedna jakoby třešeň, to znamená jeden ten čtvereček. No a tady na tom poli, já tam tedy nyní tady si přepnu na žitné zrno a zkusím ho hodit třeba sem na roh. Super. No a teď se podíváme do té zprávy, tak by to mělo udělat přesně tohle. Jo, takže vidíte, že potom i teoreticky vidíte, v jakým sektoru máte co osete. Vy nemusíte totiž mít na celém poli jednu a tu samou plodinu. No, není tu ani žádný jako rotace, nejsou tu věci jako, že nějaké plodiny se lépe snesou, když jsou vedle nějaké jiné plodiny. To tahle ta hra neřeší, takže tu můžete pěstovat, co chcete, vedle čeho chcete. Ať už nějakou monokulturu, jako třeba já teď ve chvíli, že bude celé pole jenom žito, a nebo si se můžete prostě dát různý plodiny. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno. Mně se blíží konec podzima, takže já bych aktuálně dobouchal asi, co to půjde ten plot. No a začal stavět druhý dům. No a v zimu budu věnovat hlavně verbování nového pracovníka a podívám se i na vlastně na quest, že bych něco splnil. Takže v zimě nebudu úplně tak budovat, nebudu nic dělat. Ještě semka odnesu, tedy za prvý já se najím, jestli ještě mám z čeho. Takže já tady mám ještě zelí. A dám i lidem, nebo manželce, tady do truhly, aby si taky vzala zelí. Protože vidíte, že tu zelí už není, maso není. Takže já jí sem hodím takhle 5 jednotek zelí, v tuhle tu chvíli zase, že jo, jídlo 38, jenom v rychlosti, když to ukážu, tak zelí je za 7, to znamená 35, plus jsou tam ty bobule. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno, věřím, že jste se třeba něco zajímavého dozvěděli, budu rád, pokud dáte odběr, like, anebo třeba komentář a i napíšete třeba něco, čeho jsem si nevšiml, nebo něco, co jsem si neuvědomil, nebo nějaké vlastní tipy a triky k tomu, co jsem dneska vyprávěl. Takže mějte se pěkně a u příští epizody se budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem za podporu, děkuji všem za odběry, sdílení, lajky, komentáře u mých videí, jsem rád, že se videa líbí, jmenovitě potom děkuji Danu Šlachtovi a Farsimovi 17, no a budu se těšit zase příště, mějte se!